Fajn, tak Zumo, odhákni ho. Ridere, ponorka udělala do lodi velkou díru. Super, můj hus má obří pontony. Odpadky unikají někde tady. Ruff, odpalováč. Naložil jsem ho tmelem, abychom mohli tu díru spravit. Moc krát děkuju za záchranu. Jasná věc. Kdykoliv jste až po uši v moři, štěkněte o pomoc.